Ahoj, ahoj! Jsem zpět, tentokrát s londýnským speciálem. Teda nevím, jestli to bude tak speciál, ale bude to o Londýně. A jinak, tady teďka začaly prázdniny jarní, velikonoční, a které trvají 3 týdny. Obvykle to mají 4 týdny, ale letos to zkratili jenom na 3. Takže za pár dnů se pojedu podívat za Dajo do Gdaňsk a možná udělám vlog z polské z Polské republiky. A potom pojedu na pár dnů domů, tak se můžete těšit na vlog z českého Těšína. Jo, a stala se mi tady taková nepříjemná věc a nějací borci z Ameriky se snažili zneužít moji platební kartu. A tak jsem to tady musel řešit po nocích s komerční bankou. Ale naštěstí si vybrali špatnou oběť, protože já žádné peníze na účtu nemám jako chudý student. Takže teoreticky ani nic vykrást nemohli. Nicméně pokusili se o to znovu a další týden zneužili moji druhou platební kartu. S tím, že tam taky nebyly žádné peníze. Protože nejsem blbý, já si peníze schovávám na 3. účtu a to oni neví. Počkat, teď už to ví. No, pojďme raději do toho Londýna, než mi vykradnou i ten 3. účet. Tady byli královna. Hello, darling. Tohle máme i v Brně. Tak a teďka se jdeme podívat na to, jak žije londýnská smetánka. Tohle je obchodní dům Harrods. Já bych si tam asi nekoupil ani ponožky, ale jinak tam mají asi docela hezké zboží. Rád bych si tam podíval, ale na to fakt nemám. Třeba možná někdy v důchodu. A musíte tam přijet ideálně Rolls Roycem. Yeah. A asi nějak takhle. A pokud ho nemáte, tak aspoň nějakým slušným Bentleym. Jinak je to docela trapas. A jinak tady jsou další ulice, kde si můžete koupit zboží za lidové ceny.
Je to něco jako Pařížská v Praze. Tady u Ralfa si můžete koupit polotrička a pak skočit si naproti pro oblohodinky. Ráno si můžete dát snídani u Tiffanyho a případně si koupit ještě Rolexky na druhou ruku. A jelikož to jsou Britové, tak je tady všechno pojmenované jako Royal. Třeba Royal Sear. A ubytovat se můžete v Dorchesteru, jednom z nejprestižnějších a nejdražších hotelů na světě. Nejlevnější cena je 400 liber za noc a to není tak hrozné, to je jako můj měsíční nájem na kolejích. Ale jelikož v této čtvrti se pohybují jenom bohatýři, tak samozřejmě nechodí pěšky, ale předhánějí se v tom, kdo tady má dražší a hezčí auto. Jezdí tady docela velké množství Rolls Royceů a jak jste mohli vidět, slouží zejména jako auta na nákupy, protože vzadu je hodně místa. Pak tady jezdí samozřejmě anglická klasika Aston Martin, v tom jezdí James Bond. A italských přistěhovalců je tady dost, takže ani Ferrari není žádnou raritou. Asi zase zapomněl klíče. A v Lamborghini jezdí hlavně Arabové, ale už Mareš. Maybach si kupují hlavně k motři. A tady je významné to, kdo sedí vzadu. A Porsche je tady hrozně moc, takže se už po nich ani člověk neotočí. A další klasikou je tady Bentley, které tady má skoro úplně každý. Tak tady máme kostel a před kostelem auto od kněze. Krásné Bentley. Ne, sranda, kněz s tímhletím autem nejezdí. Já si myslím, že tady je auto od kněze. A nebo ne, možná tohleto? A nebo tohleto? Nebo tohleto? Majitelé Bentley se spíše snaží zaujmout svoji SPZ-kou než autem, protože to auto je takové docela obyčejné. Tak, bohatý rou bylo už dost a teďka se podíváme, kde se dá levně ubytovat a stravovat. Hej, máte tady něco pro mě? Samé papíry. A tady? Yes, jahody! Tak, ubytovali jsme se v hostelu Klink 78. A je to 60 liber za noc pro dvě osoby. Je to tady ale celé červené. Vypadá to jako v nějakém bor veřejném domě. Jsou tady všude sami chlapi. Tak
tady v hostelu prosazuji minimalistický styl, že patrová postel je samozřejmost. Ale za tu cenu, to je dobrý. A navíc k tomu máme ještě minimalistické umyvadlo. Ale jak ta polha není špatná, je to skoro přímo v centru. Nejlevnější byl v Londýně, samozřejmě McDonald's. To je všechno z Londýna a byl jsem tam jenom 2 dny, takže jsem toho zas tak moc nestihl a navíc jeden celý den jsem běhal za hezkými auty. A taky jsem se byl podívat v jaterním bazénu, odkud pocházejí Beatles a vypadá to asi takhle. No, to je všechno, co tam mají. Tak díky, že jste se dívali. Příště bude možná vlog z Českého Těšina, z Polska, a nebo z Oxfordu, kde jsem byl. Ještě nevím, jak to udělám, ale můžete se těšit. Počkat, ale já budu mít zkoušky. Zkoušky. Co, kotě, chceš se svést? Tak pojď.